panejkom. S grafikou jak svině a fogamisto. Monitor jak plátno v kině, už ani nevzpomínám, kdy naposled se mi něco sekalo. Ale stejně to není, co to bývalo. Máme tisíce stránek s pornem, na nich miliony HD videí, brously s anonymním módem, co za nás mažou historii prohlížení. Stánu plnej hadr péčka, by dneska sotva pár hodin trvalo, ale stejně to není, co to bývalo. Ale stejně už to není, co to bývalo. Pak tenkrát pažit prince a důma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádným kozama. Vlastním tělem teď různý konzole ovládáš, přesně kam se hnem, tam se hne i náš hráč. Jo, kde jsou ty časy, když se NHL-ko na myši pleskalo? No hold, už dávno to není, co to bývalo. Hold, už dávno to není, co to bývalo. Máš tenkrát pažit prince a dům motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený entry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnej. Rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádným a přírodním kozám. Děkuji moc. Děkuji.